Naše městečko není tak velké, aby mělo vlastní městskou hromadnou dopravu. Ale MHD z hlavního města k nám dojíždí a je značně využívána. Vidím, že vnoučata Majerovic čekají na babičku, která se vrací po nákupech z města. Ano, ale s tou taškou mohli babičce pomoci. Škoda, že netuší, že cesta, kterou se vydali, může skončit tragicky. Motorkář Standa takové případy zná. A náš pan doktor jich zná bohužel ještě víc. Věřím, že shledání s vnoučaty je radostná záležitost, ale pokud se rozhodnou přecházet vozovku, je rozhodně zdravější věnovat se provozu kolem sebe. Nemám pravdu, Stando? Rozhodně. Já se s takovým nebezpečným přecházením v místě autobusových zastávek setkávám dnes a denně. Uvědomte si jednu věc. Pokud se k takovému riskantnímu kroku rozhodnete, tak já nemám šanci vůbec zareagovat a skončí to špatně, skončí to kolizí. Jak tedy správně a bezpečně přecházet v místě zastávky? Zkuste to třeba takhle. Nespěchejte. Za stolik času nestratíte, když necháte autobus odjet a přehledně zhodnotíte situaci. Najděte si nejvhodnější místo k překonání vozovky. Pokud je v dohledu přechod, použijte ho. Pokud ne, pečlivě se rozhlédněte vlevo, pak vpravo a zase vlevo a přejděte vozovku nejkratší cestou kolmo. Jenomže než se dostanete k přecházení vozovky, jedete v autobuse nebo tramvaji. A tak je dobré během jízdy dbát na následující. Nebojte se požádat o uvolnění místa k sezení. Váš věk vás k tomu plně opravňuje. Jste-li přece jen nuceni za jízdy stát, pokuste se dosáhnout co nejlepší stability. Chytněte se pevné tyče nebo pevného madla u oken. Mírně rozkročte nohy a stůjte bokem ke směru jízdy. K nejčastějším úrazům seniorů v MHD dochází při vystupování a nebo nastupování. A nejsou to zrovna prkotiny. Že, pane doktore? Jistě, při těchto úrazech nemusí docházet pouze k pohmožděninám nebo kodřeninám. Může dojít i ke zlomeninám, u starších lidí to bývají často zlomeniny zápěstí nebo zlomeniny krčku femuru. Bohužel může dojít i k poranění hlavy s těžkými následky a může dojít i k takovým poraněním, které mohou ohrozit pacienta na životě. Jak se tedy takovým nepříjemným a nebezpečným zraněním vyhnout? Nikdy se nebojte požádat o pomoc jinou osobu. Ve vašem věku si to můžete dovolit. A jenom hulvát vám nepomůže. Při nástupu vždy počkejte, až všichni cestující vystoupí. Rozhodně se vyhněte tlačenici. Pro nástup i výstup volte dveře co nejblíž k řidiči vozidla. Máte větší šanci, že si vás řidič v zrcátku všimne a přizpůsobí se vašemu tempu. Náš seniorský věk má kromě určitých potíží i jisté výhody. Nemusíme už podléhat tolik spěchu doby. A tak máme-li už někam jet, volme čas mimo dopravní špičku. A pamatujte, že nejrychlejší trasa nebývá tou nejbezpečnější. Takže nashledanou.